Justý, dneska se setkáváme na finále Miss Czech Republic a ty jsi se stala absolutní vítězkou, tak jaké jsou tvoje první pocity? Úplně nepopsatelné, pamatuju si, jak jsme naposledy spolu dělali rozhovor v Dubaji a teď ho děláme zase a nemůžu tomu uvěřit. Jsem strašně šťastná a vděčná. Takže upřímně si nečekala, že se staneš vítězkou? Upřímně jsem to opravdu nečekala.